Mezi zajímavé muzejní exponáty patří i vůz Tatra R1. Nebo jak se to vezme s tím exponátem? Jednotky začaly vznikat v roce 1968 pro budoucí metro C a mezi autory tohoto vozu nalezneme i velmi známé jméno, František Kardous, který se podílel na designu vozu. Jednalo se o dvouvozové neprůchozí jednotky s automatickými spřáhly na čelech, tudíž bylo možné je spojovat do několika vozových souprav. Projekt si také za cíl kladl vymyslet velmi lehkou konstrukci kvůli Nuselskému mostu, který byl dosti komplikovaný na výstavbu a tehdy neumožňoval provoz těžších jednotek. Byly vyrobeny celkem dvě soupravy prototypů, které jezdily na testovací trati u depa Kačerov, a přestože už dávno bylo známo, že nejspíš na C-čku nevyjedou, tak ČKD hlavně chtělo získat zkušenosti pro možný export. Bohužel se 14. ledna 1972 stala během zkoušek nehoda, zapříčiněna údajně mikrospánkem řidiče, kdy byly dva ze čtyř vozů poničeny a poté trvale vyřazeny. Teď by jich dvou vznikla nová souprava nového typu R2 pro provoz na rychlodráhách. Ty byly opatřeny pantografy pro sběr elektřiny z trolejí místo třetí koleje, jak tomu bylo u původních R1, a dále se testovaly až do roku 1974 na zkušebním okruhu v Cerhenicích. Kvůli absenci rychlodrah v Československu ovšem nebyly R2 nasazeny do provozu a zahraničí nemělo zájem o neodzkoušené typy. V roce 1977 se souprava prodala do Technického muzea v Brně v Líšni a jak to tam chodí, tak byla v roce 1986 sešrotována. Ovšem R1 se nedochovala jenom pouze jako model zde ve vozovně Střešovice, ale v modernizované podobě mezi námi stále jezdí. Stačí se podívat na jednotky Siemens M1, kterými se na C-čku svezeme dnes. Řekněte, nejsou si nějak podobné?